Takže jedna, dva, tři. Zkouším nahrávat na takové rozšíření Google Chromu, které se jmenuje Nimbus, a zkouším to poprvé, takže nevím, jak to dopadne. Mám tady fotky z města Ludza. Město Ludza vlastně je, tady se mě otevřelo Ludza, anglická Wikipedie, ruský Ludza, polský Lucin, je město v regionu Latgale ve východním Lotyšsku. Zkusím to přepnout na nějaký jazyk bližší nám, ale myslím, že to česky tady nebude. Aha, to je zajímavé. Zkusím to přepnout na lotyštinu. To se nebude vidět. Dobře, podíváme se na fotografie. To znamená, to město je velice pěkné, takové kompaktní, to znamená, je to město, není to už vesnice, ale jsou tam, je tam hodně kostelů, dokonce různých vyznání, tohle je zrovna. Tady je vidět Ludzas evangelická luterská Draudze, to znamená obec evangelická luterská, bohužel přečtu to jenom já, ale je to vidět tady. Evangelický luteriská Draudze, dokonce je tady vidět. Doufám, že tady se dá nějak měnit kurzor. No, asi to nejde, nebo jde tady udělat šipka. Zkusím dělat šipku, ale to se asi potom nedá zbavit. Teda. Aha, ale ten kurzor, tady on potom tak bliká. To znamená, tady jak to bliká, je vidět, že tady je to napsáno podobně jako česky. Ty délky v jazyce jsou napsány jako česky. Jo, obyčejně píšou ty délky jako tak vodorovně, ale tady je napsáno evangelisky luteriská Draudze, to znamená obec v té Ludze nebo Ludzi, jako genitiv. Tak, co se tady máme dál? A tady přes ten můj ovladač není vidět. Je to vlastně takový jako, je to takový velice katolické místo, je tam takový jako kostel na takovém pahorku, tady je napsáno, tady je socha Panny Marie, bohužel přes ty všechny ovladač prvky není vidět, to samotná socha moc, no. Regina Terre Mariane Ora Pro Nobis, to znamená královno země mariánské, modlí se za nás, vlastně ta Terra Mariana, to bývalo označováno, teďka nevím přesně, no ty řádové země, to znamená, to se přeneslo na dnešní vlastně Lotyšsko, Estonsko a dřívější Livonsko. Takže co tady máme dál, tady další, tam je taková jako kaplička, nebo nevím přesně, co to bylo, to kaplička, vedle toho byla ta socha, všechno to bylo na takovém pahorku, který vedl k tomu kostelu, hlavnímu katolickému, a zároveň tam byl výhled na to celé městečko, na centrum. Tohle bylo kousek dál, to byl zase taky u toho pahorku, ale je tam byla taková nějaká stará pevnost, tady také staré valy, tam to dalo procházet. Zde to je podobně, zase, aha, tady no, jsem to vyfotil tak jako umělecky, protože vlastně nevím, co tato budova je, ta budova, která skrývá ten kostel, který mluvím, ten katolický. Dále, a tak potom tam bylo, to bylo zase jinde, to potom bylo dole, bylo takové muzeum, vlastně Ludzi, kde měli zhromážděny všechny takové, jako tam byla technika, ono to muzeum teda bylo zavřené, ale dalo se tam jako potom po zemku chodit. Nevím přesně, co to je tohle, jestli je to nějaký zemědělský přístroj, nebo jestli je to nějaký umělecký kousek. Ještě jednou. Aha. Tohle je nějaký rybníček, ono to není moc vidět, ale ono to bylo takové velice romantické, protože tam je rybníček, možná je to rameno nějaké řeky, teď vidíme ten kostel a bylo teplo, takže bylo takové pěkné počasí, zkusíme postoupit.
Musíme postoupit, jestli to půjde, nebo že to už je poslední fotka, to se poslední, a ne, není to poslední fotka. No tak tady já se snažím dělat takové fotky, že, aha, to je dokonce, že proto se mě to romanticky zdálo, protože zvonily zvony na mši. Znamená, tam byla mše, tak nevím, kolik to mohlo být, asi v 6 hodin večer, 5. Byla se taková jako taková serenita, taková jako jasná, zároveň tichá a klidná a zároveň taková atmosférična, atmosférická atmosféra. Nevím, jestli se to přenáší i mimo mě, který jsem tam byl, který jsem to zažil. Zde to samé jako fotka. Aha, takže tady byla z nějaké vývězky, tady byla, myslím, že to je u toho muzea, protože tady je, když se podíváme dokonce, jestli to funguje, jak to tady zapnout, aby ten kurzor opravdu byl vidět. Jo, tady, jak to začne blikat. To znamená tady, jak to teďka, aha, Ludzas Novatpet Niecibas Muzeis, to znamená ludský, to bude to samé jako ruské slovo krajvěd český, to znamená jako etnografický nebo takový etnografické muzeum Ludza. Vidíme, že název ulice je Kulněva Jela, to znamená ulice Kulněva, to znamená podle nějaké ruské jméno. Istáde, slovo Istáde, zajímavé, výstava, takové jako trošku intuitivní. Istáde Leonem Tomašickým 115, to bude asi něco, že výstava, že ke 115. výročí asi nedožitému Leona Tomašického. Pokračuji dál. To jsem vyfotil jenom, to je pořád se točíme kolem toho. Krom toho, vlastně tady, jak vidíme ten podivnou stavbu, tu věž, tak to bylo u těch valů, za kterými zase už je ten kostel. Znamená, to bylo na tom pahorku, jakémsi kdysi opevněném, patrně pevnost. A zatím byl kostel, tady jsem já z tohle jsem vyfotil jako takovou zase jako souhrný průhled. Klasické dřevěné lešení zde. No, ulice, aha, tak to už bude kostel, to bude ten kostel, kam jsem potom zašel na bohoslužbu a po bohoslužbě nebo před bohoslužbou jsem si ještě fotil tady křížovou cestu, docela pěkná křížová cesta, ani nevím, kolikáté zastavení. Ježíš, patrně Ježíš padá pod křížem, nejsem tak dobrý v těch křížových cestách. Rouška Veroničina, to znamená ta Veronika, ta paní nebo žena, která byla přítomna té cestě Ježíše Krista na Golgotu, otřela mu tvář rouškou a vytvořila takzvaný Vera ikon, někdy se tomu říká Vera ikon. Vlastně vytvořila takovou ikonu, možná první. To bude asi Šimon z Cyrény, pomáhá nést kříž. Je vidět, že už ten kříž Ježíš nese tak s takovou trošku větší grácií. No, to bude, to ani nevím, které to by to bylo zastavení tohle. Setkání s matkou Ježíše Krista, s matkou panou Marií. A tady už je patrně potom, po mši, zkusíme to zvětšit. Priestera tautas abgaismotoja Jezupa Macieviča, to znamená, je to pomník Jezups,
Macievič. To znamená, to bude nějaký buditel, ten nápis vypadá jako lotyšský, ale on je vlastně latgalský, on je v tom nářečí, v tom jazyce, velice příbuzném spisovné litevštině, pardon, lotyštině, je to třeba vidět na tom prvním slově, vlastně je to genitiv od slova priesters a lotyšsky by bylo priesters. Nevím tak dobře, ale je to vidět, proto jsem tam právě byl, že ta Ludza je takovým jako hlavním městem toho latgalského, to řekl, jazyka nebo toho hnutí, je patrně Rezekne, ale v Latgale je hodně nápisů, je v tom kostele, jsou bohoslužby, a když jsem tam byl, tak tam ta bohoslužba byla v tom jazyce, že bych tomu rozuměl, ale pochopil jsem, že to, rozuměl jsem, že to není lotyšsky. Tady je, aha, to je ta cesta dolů potom od toho kostela, takže je vidět, že je to takové přece jenom zvlněné, je tam určitý relief, není to taková placka, tohle je ta kaplička, ta socha, blik, blik. Tak, aha, tak tady je ještě cesta k té soše, Benedikat, Virgo Maria, co to bude, žehná, Panna Maria žehná, tedy zase další buditel, Leon Stomašický, další kněz. Aha, no tak tady už jsou takové, to je náměstí. Výloha knihkupectví, mě zaujala kniha Politika pro začátečníky, dokonce, no trochu lituji, jsem si to nekoupil, jsem si říkal zase, ale tyština moje není zase tak bombastická, ale je to zajímavé tady. Politika pro začátečníky. Něco s válkou, Kasvar, Pětej, Tkaru, asi kdo může vyhlásit válku. Bude něco s francouzskou revolucí, bych si typl. Quodara Carali un Carolienes, co dělají. Králové a královny, myslím. Vai esse smu pilsonis, to je velice, v lotyšsku je to taková ožehavá otázka, protože tam je hodně takzvaných neobčanů, že mají dokonce neobčanský pas. A to jsou lidé, kteří vlastně, většinou jsou to Rusové, kteří prostě nějak nemají, buď to jim nebylo přiznáno občanství po rozpadu Sovětského svazu, nebo vlastně nevyužili toho, že mohli za určitých podmínek, to znamená složení nějakých zkoušek, hlavně jazykových, vlastně to občanství získat, těch občanů je docela dost. Tady zajímavé, Balsujet Parmany, to znamená hlasujte pro mě, jak se to říká česky, na mě, ne, hlasujte pro mě, volte mě. A tady člověk v brýlích se ptal, Tadel, proč? Takže to je zajímavá literatura, určitě to vyšlo jako u nás, jsem to neviděl, no. Třeba se ještě někdy dostanu do Ludzi. A to byla poslední obrázek už, asi to už je poslední obrázek z Ludzi. Ano, je to poslední obrázek z Ludzi, takže příště se můžeme podívat, tady vidět, kdy jsem tam byl. Tuesday, to znamená ale úterý 6. srpna 2019. Nevím, jestli to nebylo spíš nahráno, ale nějak takhle jsem tam byl. Takže loučím se s vámi a vyzývám vás návštěvě tohoto východu lotyšského velice pěkného městečka. Po cestě se můžete zastavit v Rezekne, v Daugavpilsu, projet Litvu, projet Polsko, velice, velice pěkná turistika do neznámých míst.